Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Rychlýho, krátkýho. Dopoledne jsem dělal Foxe, brzdy, olej, přípravu na zimu, zimní gumy a tak. A teď dělám Ranger. Protože mrcha necouvá, tak pojede do servisu, ale aby to bylo fit, tak přehazuju na zimáky, dobíjím, doplňuju všechno a měním destičky vepředu. Aby auto bylo připraven a doufám teda, že mi v servisu řeknou, že tu převodovku zvládnou opravit, abych tyhle ty věci nedělal zbytečně. Když se připravujete na zimu, já jo, nepodceňuju to. Proti loňsku, kdy jsem za větru, tmy a deště a zimy přezouval, tak teď přezouvám trošičku dopředu, protože mám chviličku čas a nechce se mi pouštět do dalších věcí. Takže Fox hotovej a Range. Destičky jsem dělal před třeba měsícema vzadu a teď dělám přední. A musím ještě teda vzadu dát takový ten hajzel na signalizaci opotřebení destiček. Ten se mi minule rozpad a neměl jsem ho, takže teď jsem si koupil do zásoby. No a jdu na to. Děláte si to sami? Přezouvání, kontrola na zimu, výměna destiček, olejů a tak? Napište do komentáře, zajímá mě to.